území Prahy 13, takzvaná trigemotaura, která má mít 130 metrů. A jak to teda veselé komunikuje a pojednává s panem starostou, že už mu přines třetí návrh. A podívejte se, když tak je to všechno v respektu z 29.11.2018. Máme to citovat, tak říká, jaké chystáte stavby, vaše nová projekční kancelář. A on by říká, tady na Nových Butovicích by měli ještě vyrůst na kodra, Trigematour, v starostově Prahy 13, kdy budeme ukazovat třetí variantu. Má 130 metrů, čili to je největší barák v Česku. Tak v souvislosti s tímto prohlášením jsem si říkala, nikdo o tom tady neví. Kde to neproběhlo. To, že Trigema chystá nějaký dům na tady jako na stanici metra Nové Butovice, tak toho jsme si vědomi, ale vlastně i když se tam byl prezentován ten metropolitní plán, tak tam všude byly samozřejmě výškové limity, které platí maximálně 3 patra, co mám pocit, nad tou stávající zástavbou. Kde jsme to kritizovali, tak se tam objevovaly jako limit 21 jako pater, což bylo něco kolem těch třeba 16-17. Z těch 130 metrů má být kolem 30 pater, prosím vás. Takže moje otázka je, v jaké fázi ta příprava je? Jak bude s návrhem seznámena ta místní veřejnost? A taky, jak se staví k výstavbě té nejvyšší budovy v České republice vedení městské části. Děkuji. Já zase nemůžu jenom říct, že nepovažuji za hodné toho zastupitelstva zmiňovat jako jakési okrajové periodika, a zmiňovat tady jména jakýchsi kontroverzních výtvarníků. Nicméně budeme vám si vyhledat zastupitel Koulenka. Dobrý den, já bych na začátek chtěl říct, že ten, jak se zmínil, nevýznamný výtvarník byl už nedávno focen s panem starostou a s paní starostou Plesníkovou. Tuším, že ty příspěvky byly na Facebooku o výše zmíněných. Tolik jenom k nevýznamnosti pana Černého. Děkuji. Na to první bych řekl, že nemluvíte pravdu, nebo já jsem o nevýznamném mluvil jako o jistém periodiku, které tady bylo zmíněno o panu Černém, jsem řekl slovo kontroverzní, takže buď poslouchejte, co říkám, anebo to nekomentujte.